Ahoj, termaři. Dalším dějem ve vlhkém vzduchu je míchání dvou vzdušnin. Dvě masy vzduchu, každý o různé teplotě, různé vlhkosti a smícháme. Zajímá mě, jakou výslednou teplotu a vlhkost tato vzdušnina po bude mít. Jdeme na to. U takovéhoto mísení vzduchu jsou zapotřebí dva předpoklady. První je ten, že ty masy vzduchu mají stejný tlak, což vzhledem k tomu, že celé to téma bereme pro atmosférický tlak i ten Molièru v diagram je proto tak navržen, tak nečekám nic moc jiného. Za druhé, tohleto mísení je bez přidávání nějakého vnějšího tepla. Prostě mám dvě masy vzduchu, ty mají v sobě nějaký tepelný obsah, ale nic víc tam tepelného nepřidávám. Není tam žádný ohřívač nebo nějaký naopak chladič, nic takového. Prostě dvě masy vzduchu, smícháme dohromady a zajímají mě výsledné parametry. Opět jsou tady možné dva přístupy řešení. Ten jeden je čistě graficky. Stojí na tom, že si do toho grafu zanesu parametry první a druhé masy. Takže 15 stupňů a 35% relativní vlhkost. 15 stupňů, no a to bude někde tady. No a 35% to je mezi 30-40% zde. Takže jdeme po myšlené čáře, kráde přesně mezi nima až do doby, kdy narazíme na těch 15 stupňů, což je tady, jo, přesně mezi 16 a 14 stupňů. OK, tohle to je stav 1 a stav 2 máme 35 stupňů a 70% relativní vlhkost. 35 stupňů to je mezi 30 a 40 stupňů přesně zde. No a 70% to mám tady. Bohužel ale teďka docházím k tomu, že na to je mi graf malý, tak udělám drobnou změnu. Trochu snížím teplotu toho vzduchu, aby se nám to na ten graf vešlo. No a když se teďka vrátím k tomu stavu 2, tak 30 stupňů je zde, no a 70% vlhkost to máme tady a protíná se nám to hezky zde. No a tenhle ten stav je tedy ještě v oblasti toho diagramu, který tady máme. Takže tohleto je stav 2. No, a to grafické řešení spočívá v tom, že já si tady spojím ten stav 1 a 2. No a na této úsečce se nacházejí vlastně stavy vzduchu, které můžou vzniknout smícháním různých poměrů těchto dvou mas vzduchu. Musí tady zároveň fungovat nějaká logika zákona zachování hmoty. Jinými slovy, když mám 200 kg jednoho vzduchu, 400 kg druhého, tak dohromady vyjde směs, o hmotnosti 600 kg. A ta vysledná směs je vlastně tvořena těmito složkami v poměru 2 k 1. Jo, tady na té druhé směsi je prostě 400 kg, tenhle je té 200 kg, trocha znalo si poměru a chápu, že poměr těch hmotností je 2 k 1. To znamená, že já si tuhle tu úsečku potřebuju rozdělit v poměru 2 ku 1, což znamená na třetiny. A já ji potřebuju rozdělit tak, aby ten menší díl byl blíž té hmotnosti, které je tam víc. jak když tu úsečku rozdělím na třetiny, tak vlastně ten bod, který bude štěpit tak, jak chci, je tady. A tohleto možná trochu paradoxní rozdělení je dáno tím, že čím více bude této směsi, tedy v čím větším poměru je tato směs zastoupena, tak tím blíže tady tomuto stavu ta výsledná vzdušnina zde bude. Takže když je tady téhle směsi dvakrát víc, tak ten poměr bude 2 ku 1, ale ten výsledný stav bude prostě graficky blíže tomu bodu, který zastupuje tu směs i, že tam více. No a když už mám tady tenhle ten bod, tak bych mohl si dolů a podívat se, že ta měrná vlhkost po smíšení, tedy dejme tomu ve stavu 3, je zhruba 14 gramů vody na kilo suchého vzduchu, Potom se dá odečíst, že no, jsme skoro furt na těch 70%, ale bude to asi pravděpodobně trochu méně. Takže dejme tomu nějakých 68%, když se na to tak hrubým okem podívám. No a co se teploty týče, tak když z tohohle bodu sjedu sem, tak se nacházíme na 22, 24% na 25 stupních. Drtivá většina těchto mísení proběhne tak, že ten výsledný stav se nachází stále v oblasti nenasyceného vzduchu. Mohlo by se ale stát, že bychom to nakonfigurovali tak, že jeden ten vzduch bude hodně nasycený a hodně teplý a druhý naopak málo nasycený a hodně studený. A já když to spojím, tak mám tady Hodně velkou oblast, kdy třeba ten vzduch může být v téhle oblasti. Což znamená, že by byl přesycený a část té vody by musela skondenzovat. Jo? Takže v tu chvíli bychom klasicky ještě museli dojít po křivce konstantní entalpie až na křivku stoprocentní relativní vlhkosti. Ale s tím se prakticky nesetkáme. OK, tohle byla ta čistě grafická metoda a je evidentní, že si nese určitou míru nepřesnosti. Ten druhý postup je čistě matematický a stojí na dvou zákonech zachování. Ten první se týká hmotnosti. A částečně už jsem ho použil ve chvíli, kdy jsem řekl, že těch výsledných 600 kg té vzdušněny posmíchání vznikne jako součet 200 a 400 kg těch původních mas vzduchu. Prostě nikde se ta hmotnost nestratí. To zároveň ale platí i pro složky těch Pro čistě suchý vzduch bez par a pro páry. A zrovna ta rovnice pro páry je pro mě asi nejdůležitější. Tady ten součin, respektive i tyto součiny. X, tedy měrná vlhkost, to je údaj, který mi říká, kolik kilo vody je navázáno na kilo suchého vzduchu. No a když tohleto vynásobím množstvím kilo suchého vzduchu, tak tady vlastně dostanu informaci o tom, kolik vody, respektive vodní páry, je obsaženo v té vzdušnině. Jinými slovy se dá taky říct, že množství vodních pár v jedné mase vzduchu plus množství vodních pár v druhé mase vzduchu dá v součtu tu vlhkost, která je v té mase vzduchu po smíchání. Z našeho původního zadání bych si tady prvně skrz tento vztah zjistil, jaká je měrná vlhkost těch jednotlivých vzdušnin, Zjistil, kolik je v nich suchého vzduchu. No a po dosazení do této rovnice bych se mohl vyjádřit tu výslednou měrnou vlhkost té směsi po smíchání. V tu chvíli mám ale pouze jeden údaj. jo, Vím, že ta směs se bude nacházet někde na této čáře té dané vlhkosti, která by mi vyšla. Ještě ale nevím, jestli tady, tady, tady nebo tady. No a grafickou představu k tomu nemám, jo, takže nemůžu si říct, že to je na té čáře, která spojuje ty stavy 1 a 2. Druhá rovnice, která mi pomůže, vychází ze zákona zachování energie, v tomto případě konkrétně z entalpické rovnice. Tato rovnice de facto vychází z toho, že tepelný obsah v té jedné vzdušnině plus tepelný obsah v druhé vzdušnině se sečte a dáme ve výsledku ten tepelný obsah, který je v té vzdušnině po smíchání. Nesmím zapomenout, že Tady při těch vypočtech došlo k tomu, že veškeré ty entalpie jsou vázány na suchý vzduch. A já si z této rovnice potom můžu dopočítat tu vyslednou entalpii té směsi po smíchání. V tu chvíli už mám dvě informace o tom vzduchu, znám jeho měrnou vlhkost a znám jeho entalpii. V tu chvíli bych mohl zanést do grafu odečí si zbylé hodnoty, anebo bych to zase mohl udělat čistě početně. A to tak, že přes ten vztah, který jsem původně použil pro určení těch entalpí 1, 2 a 3, použiju proto, že si z něj vyjádřím teplotu, no, takže bych zjistil uh, tu teplotu, která nám tady tím odhadem vyšla zhruba 25 stupňů. No a zároveň z tohoto vztahu, když už znám teplotu, tak vím, jak je tam tlak si tých par, znám měrnou vlhkost, no a už jsem si schopný vyjádřit tu vlhkost relativní. Tím bychom tedy ten teoretický průběh mísení vzduchu měli. Kompletní vypočty si uděláme ve sbírce a já se těším na slyšenou u dalších videí online Díky za shlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na vlhký vzduch ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených úloh. V ní určujeme různé veličiny vlhkého vzduchu, nebo rovnou počítáme celé děje, jako ohřev, ochlazování, na míchání vzdušní nevlhčení nebo kondenzace. Pokud jsi strojař, tak si v této sbírce můžeš přibrat i řešené příklady na porodění plynu a par. Měj se!